Coinbase oznámila spuštění svého blockchainu Base. Jak moc je to bullish a jaký výhody to přinese kryptoměnovému světu? Tak o tom se budeme bavit v dnešním videu. Já jsem Kryptovláďa a právě teď začínáme. Blockchainy vznikají jako houby po dešti. Kdokoliv dneska chce, tak je schopný si forknout, udělat vlastní blockchain. Prakticky ani nejsme schopni zaznamenat, kolik nových blockchainů nám tady vzniká. Všichni na to nadáváme, už tomu dneska nepřikládáme žádnou velkou pozornost, ale to, co udělala Coinbase, je úplně o něčem jiným a troufnu si říct, že to bude mít absolutně jiný důsledky pro celý kryptotrh. Byť je to věc, kterou udělala centralizovaná společnost, tak pro mě je to obrovský bullish signál, a to za prvý pro decentralizaci, za druhý pro adopci a za třetí pro Ethereum. Proč? Pojďme se na to společně podívat. Coinbase má v současné době zhruba nějakých 100 milionů uživatelů. Myslím si, že mnoho z nás zná lidi, kteří používají Coinbase. Z většiny to jsou lidi, kteří nevyužívají decentralizované aplikace v kryptu. Jsou to lidi, kteří nakupují krypto, bohužel ho ještě nejspíš na té Coinbase drží a Coinbase se stala vlastně takovou vstupní branou pro lidi, kteří jenom nakupují, ale moc to krypto nevyužívají. V tomhletom jsou daleko na tom líp uživatelé Binance, kteří mají trošku jiný vztah k těm decentralizovaným aplikacím, ale u Coinbase tohle není. Takže Coinbase má 100 milionů uživatelů, z nichž poměrně velká část si nikdy nic nevyzkoušela na decentralizovaných aplikacích. Nevyzkoušeli decentralizované swapy, nevyzkoušeli půjčky, protože nemají potřebu, protože tyhle ty služby jim vlastně nabízí Coinbase sama o sobě v aplikaci, v telefonu. A vycházet od nich ven do toho divokého světa, do té džungle, nebylo úplně jednoduché. Chtělo to nějaký kus odvahy a hlavně to chtělo chtít. Tím, že Coinbase dneska nabídne svým uživatelům vlastní blockchain, tak je tady o hodně větší pravděpodobnost, že tihleti lidé se budou snažit tu síť vyzkoušet, protože ten přestup z aplikace Coinbase na ten blockchain Base nebude nějak těžký. Bude to pro ně výrazně jednodušší, než si to někam posílat na peněženku, zkoumat nějaký jiný vrstvy. Navíc Coinbase tomu samozřejmě těm svým uživatelům dá nějaké informace, kurzy a pomůže jim se tam dostat. Takže z pohledu adopce jsem doopravdy na tohle velmi bullish, protože máme šanci, že obrovské množství lidí se může podívat na to, jak fungují programovatelné peníze, jak fungují decentralizované aplikace a jak se dá všechno dělat trošku jinak. To je první věc, s kterým mám radost z toho oznámení, co Coinbase udělalo. Druhá věc, která tady je super, že všechny tyhle centralizované společnosti se snaží alespoň trošku jít s myšlenkou krypta. Že to není jenom o tom biznesu, o tom postavit si to, mít ty centralizované věci, ale že opravdu lidi, kteří sedí v těch velkých korporátech, jako je Binance, jako je Coinbase, vědí, o čem krypto je, že je tady potřeba nějakých decentralizovaných blockchainů, decentralizovaných aplikací a provádějí v tomhletom obrovský kus práce. Byť z principu nemám centralizované služby rád, tak z pohledu adopce a vzdělávání lidí a toho onboardingu lidí do krypta dělají obrovský a skvělý kus práce. No a za třetí, pojďme se podívat na Base. Co je to blockchain Base? Blockchain Base je druhá vrstva Ethera. Jo, v Coinbase si všimli, že Ethereum je top hráč a vlajková loď v oblasti decentralizovaných financí, v oblasti smart kontraktů a v oblasti chytrých a programovatelných peněz. A už jenom to, že si Coinbase vybrala jako svůj domovský blockchain druhou vrstvu Ethera, je obrovsky bullish pro celý Etherový ekosystém. Coinbase ukázala mrakům lidí, zástupům lidí, těm svým 100 milionům lidí, že vlastně tohle je pro ně ta nejlepší volba. A já si myslím, že tímhletím udělali pro Ethereum nejvíc, co mohli. Coinbase oznámila, že jejich blockchain nebude mít vlastní token, to znamená, že poplatky se tam budou platit v Ethereu. Takže máme tady další síť, na kterou máme potenciál dostat velké množství lidí, kteří v Ethereu nebyli,
a poplatky na té síti budou platit Etherem. Protože je to L2, tak samozřejmě ty poplatky budou levný. Ve chvíli, kdy se na Optimism a tedy i další L2 implementuje EIP 4844, tak nám ty poplatky klesnou ještě o řád a můžeme se dostat k tomu, že za poplatky na těchto druhých vrstvách budeme platit méně než 1 cent. A to si myslím, že i pro ty lidi, kteří používají Binance a Coinbase, budou už poplatky, které budou pro ně hodně sexy a hodně zajímavý. Další věc, která tady je, Coinbase se rozhodla forknout nebo udělat druhou vrstvu, vlastně ji postavit z Optimismu. Už jsme se o tom bavili v jednom z minulých videí, že vlastně ten Optimismus na to přemýšlí, že je dělaný modulárně, abyste si ty jednotlivé moduly mohli vzít. Bavili jsme se o tom ve videu o Bedrocku. Takže Coinbase použila to, co mohla. Je to vlastně i obrovský plus, obrovský benefit pro Optimism. A nejenom z té marketingové stránky, že Coinbase použila a udělala si z nich vlastní blockchain. Coinbase oznámila, že ty poplatky, které budou generovány tím, že používají ty jednotlivé části Optimismu a je tam počítáno s nějakou monetizací, takže tyhle ty vydělané peníze bude dávat Optimismu. Takže Optimismu můžou přibýt další poměrně velké peníze na vývoj a na to, aby to mohli investovat do rozvoje celého toho ekosystému. Takže nejenom celý Ethereum ekosystém, ale i pro Optimism má tohleto samý velký pozitivní kroky. Já si myslím, že Coinbase udělala úplně nejlíp, jak mohla. Největší paradox je, že myšlenku svých decentralizovaných aplikací, svého vlastního blockchainu už zakladatelé Coinbase řekli před nějakým, já nevím, 6-7 rokama. Prakticky se trefili i s tím odhadem čísel uživatelů, který by měli mít. Takže vypadá to, že to byl dlouhodobý plán a zatím jim všechno vycházelo, takže musíme držet palce, aby to vycházelo i dál. Tohle to je za mě obrovská, skvělá, pozitivní a bullish zpráva do celého ekosystému. Do ekosystému nebo do skupiny lidí, kteří vědí, co je krypto, umí ho nakoupit na Coinbase, ale vlastně nikdy neměli potřebu nebo neměli odvahu ho zkusit používat, tak tohle by ty lidi mohlo dostat do toho procesu těch decentralizovaných aplikací, decentralizovaných financí, NFTček a vlastně DAOs a úplně čehokoliv. Takže za mě to, že Coinbase přišla s vlastním blockchainem, je vlastně v důsledku strašně dobrá zpráva a držím palce, aby to všechno klaplo a všechno fungovalo. Vy se mějte fajn a společně se uvidíme u dalšího videa. Čau.